Já jsem Klauny chtěl natočit jako poklonu klasickému, starému filmovému vyprávění. Je to jeden z posledních filmů, jako natočený na 35 mm film. Jsme to točili na materiál Fuji, který během natáčení filmu Klauni zrušili výrobu. Žijeme v krásné době jako nový éry kinematografie, ale každý začátek znamená, že taky jako něco jiného končí a já to mám strašně rád. Já mám film strašně rád.